Učím v jezdecké škole v Radonicích, na starosti mívám začátečníky nebo pokročilé jezdce a specializuju se především na to, aby byl spokojený jak kůň, tak jezdec. Jde mi hlavně o bezpečnost a o to, aby jezdec měl chuť se naučit něco dál. Něco nepůjde, tak si radši přejdeš, ale snaž se o ten kontakt s tou kobylou. Tak, panda. Tak, pobídni do kroku. Tak, ne patou, holeň, holeň,